já si myslím, že nějak speciálně, prostě jsme dobře potrénovali ve čtvrtek po tom zájezdu v Kadani, cesta byla dlouhá, takže jsme to ve čtvrtek pořádně vyjezdili, v pátek jsme si dali nějaké založení, ale nic jako extra, spíš jsme se snažili trénovat přesilovky, když to dneska moc nebylo vidět opět. Ale říkám, nějaká speciální příprava nebyla, protože všichni mimo co hrá. Myslím, že tam bylo málo střel, málo se chodilo do brány. Prostě naše klasika, no, takže v tom bych to asi viděl. A samozřejmě ty přesilovky, no, když tam není pořádná střela nebo tak, tak si těžko dáme to, že si budeme jenom nahrávat. Tak spokojení za výhru určitě jsme, ale myslím si, že 3 body by byly určitě lepší v tuhle chvíli, ale tak ještě je to pořád otevřené, takže určitě tam extra bod bereme. No to ne, jako, tak já si myslím, že je to profesionální liga, že to prostě nikdo nikomu nenechá. Určitě chce každý zápas vyhrát, takže si myslím, že není důvod. Dopis za mnou přijel a přišel teda, říká mi, ať udělám ten svůj nájezd rychlou střelu po 2 rážečku. A já jsem říkal OK, ale v duchu jsem věděl, že před Daněčka znám, hrál jsem s ním, takže jsem věděl, že on bude čekat střelu, že prostě nebude čekat, že já půjdu do kličky se svýma rukama, takže jsem si tam najel a šlo od začátku vidět už, že prostě tam je to úplně zavřené, takže jsem tušil, že on bude čekat tu střelu, takže jsem ji tam naznačil a stál jsem to do backendu a zamrzlo a padlo to tam. Je to poprvé, určitě poprvé. Jak na ně, tak já si myslím, že s tím máme dobrou bilanci, takže prostě na ně vletět na ně z začátku, na vyjde co nejdřív a já si myslím, že ten zápas by neměl kam uhnout.